Poslední červencovou sobotu proběhl v rámci duhového léta v Hlinsku Den dřeva a medu. Na Betlémě a před Orlovnou se sešlo 60 prodejců, 15 řemeslníků a dalších 5 vystupujících. Počasí nakonec vyšlo. Akci přerušila jen krátká bouřka spojená s průtržím mračen. Program byl zahájen v sobotu 25. července v 10 hodin dopoledne a hned následovalo vystoupení Vysočánku. Malé tanečníky na pódiu vystřídal řezbář Václav Vondra a pod jeho motorovou pilou vznikaly z dřevěných špalků sochy zvířátek či pohádkových postav. Součástí Dne dřeva a medu byla i malá živá výstava nazvaná Vůně dřeva, která návštěvníkům přiblížila jednotlivá řemesla věnující se zpracování tohoto materiálu. Pořadatelé nezapomněli ani na nejmenší návštěvníky. Děti se ocitly v duhovém království, kterým je provázeli král a královna v podání manželů Sedlákových a další pohádkové postavy, které pro ně připravili spoustu zábavných soutěží a her. Akci předcházely i dvě soutěže, dřevěná fotka a řád hlinecké medové vařičky, jejichž výsledky na pódiu vyhlásila vedoucí TEC Hlinsko Petra Plisková. Od 14 do 15 hodin mohli návštěvníci shlédnout strhující dřevorubeckou Steel Timber Sport Show na pódiu u Orlovny. Sledovali obtížné disciplíny jako přesekávání ležícího kmene o průměru 32 cm nebo přesekávání stojícího kmene o průměru 30 cm, dále řezání dvou kotoučů klasickou motorovou pilou. Rozhodně divácky nejatraktivnější disciplínou bylo přesekávání kmene o průměru 27 cm ve výšce 3 metrů. Soutěžící nejprve musí do kmene vysekat kapsu, do které umístí prkno, springboard, z tohoto prkna vyseká druhou kapsu, kam opět vloží prkno a teprve z něho kmen ve výšce 3 metrů přesekne. V kavárně Mandela se konaly dvě přednášky Mariana Solčanského o včelách a jejich produktech, spojené s názornými ukázkami včelařských pomůcek a provoněné voskem i medem. Také soutěž v točení klikou medometu pana Vladimíra Seifra přilákala na pódium děti i dospělé návštěvníky. I letos byl Den dřeva a medu zakončen charitativní dražbou dřevěných soch. Peníze budou použity na nákup kompenzační audiovizuální pomůcky zdravotně postiženému Ondráškovi Zubovi z Hlinska. Betlém, poprvé provoněný dřevem a medem zároveň, navštívilo 1450 platících návštěvníků.